Dnešní utkání Jablonce proti Baníku nabídlo hned dva jubilanty. Trenér Pavel Hapal oslavil své sté utkání na lavičce ostravského celku. Šťastnějším byl ale Luboš Kozel, který dnes oslavil své třísté ligové utkání v roli hlavního trenéra a navíc ještě i dokázal, že Jablonec v domácím prostředí je opravdu nebezpečný. Po reprezentační pauze se opět vrací šance liga soubojem druhé, respektive třetí nejlepší ligové defenzívy, tedy Jablonce, a třetího nejlepšího útoku, tedy Baníku Ostrava. Romantický pohled na zasněžený ještě značí, že fotbalové podmínky dnes nebudou jednoduché. Jako by se oba týmy potřebovaly pořádně zahřát, až v 21. minutě přišla první nebezpečná situace. Ostravský holcer do malého vápna poslal přízemní přihrávku, ale cedidla s kluzem na poslední chvíli zablokoval Šína. Neujala se ani následná střela Riga. Byl to Baník, který měl víc ze hry, a to potvrdil v 35. minutě. Na první pohled nenápadnou akci začal rychlým výhozem Markovič. Slezanům stačilo 6 přihrávek a 18 sekund na to, aby se míč dostal k Tomáši Rigovi. Ten si ho navedl na prostředek a přízemní střelou otevřel skóre. Střední záložník Baníku se prosadil poprvé v této sezóně. Jemným naznačením přihrávky na Evertona si udělal prostor a utaženým nártem propálil Hanuše. Tak my si tak robíme navzájom, si myslím, že v minulých zápasoch som aj ja celkom im pomohol k nejakým strelám, keďže som mu odtiahol hráča do tandemu a dneska on pomohol mne a odtiahol toho tak ťažkého, čo mi veľmi pomohlo a som rád, že to na dneska takto padlo. Alexis Allegri naskočil na hřiště na konci 43. minuty a o dvě minuty později se mohl radovat. Krásným pasem ho vybídl Puškáč a francouzský křídelník svůj náběh načasoval ideálně. Obešel Markoviče, zasunul do prázdné brány a stanovil poločasové skóre 1-1. Máme dobrý tým. Kdykoliv můžeme vystřídat a trenér ví, co má dělat. Jsem vždy připravený. On si mě zavolal a já říkám, v pohodě, jdu na hřiště a můžu se ukázat. Po změně stran v akci znovu Allegri rohový kop nasměroval na Nemanju Tekijaškiho a ten v 55. minutě otočil skóre. Centr byl velmi krátký, ale kapitán Severočechů ukázal, že ve hře hlavou vyniká. Z neuvěřitelného úhlu nasměroval míč na zadní tyč. Baník, který musel dotahovat, pojezdný našel vysokým pasem Buchtu, kterého vychytal Hanuš. Nebezpečný centr do ideálního prostoru, ale hlavička mířila přímo do jabloneckého brankáře. Everton byl dnes velmi aktivní, ale ve 84. minutě pokazil přidávku na střed hřiště a do rychlého protiútoku poslal Fortelného. Ten si míč navedl na polovinu Slezanu a oslovil Allegriho. Jablonecký rychlík si pohrál s Markovičem i s pojezdním a doručil míč do brány. 2+1, o muži zápasu bylo pomalu rozhodnuto. Karel Rouček poměrně dlouho nechával domácí fanoušky napnuté, ale po důkladné kontrole gól uznal 3-1 pro domácí. Jsem šťastný za celý tým, protože jsme dnes bojovali velmi tvrdě. Baník byl těžký soupeř, ale my jsme velmi dobře bránili jako silný tým. Ano, jsem velmi spokojený. Baník dnes nebyl horším týmem, ale Jablonec měl Allegriho a ten svůj one-man show rozhodl o tom, že všechny body zůstaly na střelnici. No, já klukům nemám co vytknout, fakt jenom tu produktivitu. Ten zápas odehráli velice dobře, ale bohužel... Bohužel se nepodařilo prosadit střelecky a inkasovali jsme vlastně po hloupých chybách. Myslím si, že bylo strašně důležité, že jsme vyrovnali do poločasu, kdy Alex tam vlastně přišel a hned z první akce dal gól, čím nám trošku jako vlil energii. Druhý poločas jsme to trošku změnili do té defenzivy, aby to bylo trošku možná ne tak rozlítaný, ale víc trošku jako z bloku a pomohla nám standardka po delší době, čím jsme se dostali do vedení a trošku na koně a pak už nám to asi vyhovovalo a Alex dneska byl ten rozdílový hráč. Jablonec v domácím prostředí porazil Baník Ostrava v poměru 3-1. Luboš Kozel dnes odkoučoval třístý zápas první lize a Alexis Allegri skóroval jako náhradník po 90 vteřinách na hřišti. Baník prohrál venku poprvé po 6 zápasech.